10 faktů o Minecraftu, které jste nevěděli. Notch, který stvořil Minecraft, si tento rok koupil sídlo za 70 milionů. Pokud nějakého moba pojmenujete Dinnerbone nebo Groom, obrátí se vzhůru nohama. Pokud položíme na kamenný plot string, udělá to sloup. Ve verzi 1.10 již nenaleznete Herobrina. Zlatý krumpáč je rychlejší než diamantový, a to přesně o 1/10 sekundy. Hry Minecraft se prodalo již více jak 60 milionů kopií. V jednom světě lze najít maximálně 128 strongholdů. Dánsko používá Minecraft jako výukovou pomůcku u dětí na 2. stupni. Vypečení mýdla v peci získáte 0,35 expů. Zlaté nástroje mají větší šanci na lepší enchant.